Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Vimlar a vítejte u další epizody ze hry Ziggurat. Momentálně se nám moc pěkně daří. Mystery Box is opened, 12. Aha, takže my jsme odevřeli nějakýho týpka, který byl vlastně za 10, final floor. A co? Kulička neštěstí. To asi... Tohle je dobrý, protože tato věc, když se podíváte, tak je strašně silná do malých prostor. To je fakt dobrá, to já si nechám. Tu si nechám, ta se mně líbí. Tak, my tady máme barely, který už nemusíme sestřelovat, protože ten ičív už mám. Fuj. Stavka. Weaker enemies. Tak já budu tady a budu čekat, co přijde. A ryby. No jo, už jí vidím. Ksichta. Wow! Já bych potřeboval, aby přišli trošku blíž. Protože já pak nechci hledat. Ježiš. To byla hloupost. A ono to naštěstí celkem ještě jde. Rybička dostala záhůl. Oho. No ještě plavala. On jich je tady hodně, těch potvor. Ty rybo, loupacatá. Lala. To jsem přesně chtěl, ano. To je hodně dobrý, to se mi líbí, jakože fakt hodně. Yeah. Rybo, ty smrdíš. Proč smrděla ta ryba? Tam jsou ještě tři ksichti někde. A tamhle hydlej. Proto ona smrdí, protože je hydla. Jsou dvě ryby. Ono štěkla. No to ryba udělal. Proč ryby štěkají? Jo, to je furt v pohodě. Tohle bylo úplně v pohodě. Jenom si musím dávat opravdu pozor na stavku, abych ji měl, ne furt plnou samozřejmě, ale abych si zbytečně ji nevyplencal moc, protože nikdy nevím, co tady bude za místnosti. Tajná tady není a tady taky ne. Já se rovnou budu i koukat po tajných, abych to měl jakoby v uvozovkách zkompletovaný, abych viděl, kde jsem byl, kde jsem nebyl. A kde bych eventuálně ještě mohl bejt, tady se domů tohle. Slimové ryby. Já to se moc nehodí. A tohle je dobrý tohle. A ještě tohle. Tohle je fakt super, tyjo, proti tenhle prckům. Jak musím sbírat, tak já nestíhám zkrátka sledovat, co se děje. Dobrý. To jo, tady jsme si nahrabali tady, ale moc pěkně musím říct. Tak, tady nic, tady taky je tohle takový divně rozebraný, ale nepomůže nám to moc. Co máme tady? Tady je nějaká dvojmístnost, to znamená, že obelisk? Ne. To znamená, že slimové zas a banší. Koukám, že tamhle máme naše obranáře ještě. Tak, já se trošku zase vzdálím asi nejspíš. Vezmu si stavku. Zmlátím některý panduláky. Se pomalu. Tyhle ne, s těma to opravdu moc nejde. Hop!
Tohle je fakt hrozně silná zbraň proti tomhletem prckům, který tady jsou. Ona zemřela, to je pro mě hodně dobrá zpráva. Tak, dobrý, už tady máme jenom tyhle ty jednoduchý potvory, který jsou fakt je strašně jednoduchý. Pokud teda mlátěj stejně do země a nedějí z vás blbouna. Tak, pěkně. To bylo v pohodě úplně. Tak, tady nic. Tady nahoře asi nemůže být. To by se trošku míjelo s tím. To je kozlí hlavu, fuj. Kozlí hlavy. Tak, tady len to máme v podstatě celý už zkompletovaný, takže já můžu odejít a vydáme se třeba sem. Jo, bada. Tam nejdu, tam nechci, ale tohle je hrozný bludiště. Jo, rovně, tady zahnout, tady a tady. Ne, tady, ne, bacha. Byly tam bodláčky, no bodáčky respektive. Enemies are respawned once. Myslím, že once? Myslím, že twice teda, ale nebudu vám do toho úplně kecat. Tyhle budu zabíjet tímhle. A on trefil mě. Tamhle se spawnujou furt tyhle ty házecí hajzlíci. Chci říct, ta stavka je úplně ukrutná jako. To je úžasná. To je hrozný kulomet. Jak to, že tam je respawned once, jakože jednou se respawnujou, ale stejně mi přijde, že moc jako se respawnujou třeba třikrát nebo dvakrát. No to je jedno. Ne, nic takovýho. Ale vidíte, úplně... Jo, ono ho to naštěstí frýznulo. Tak, krásně úplně všechno doplněný. Tak, tady tajná, ne? Co tady? Taky ne. Co, tam nahoře vlastně nemůže být, co blbnu. Tak, pojďme třeba sem. Je to úplně jedno. Ahoj. Tady je třeba zajímavý, že tohle můžete sundat. A to je všechno. Jinak to je nic zajímavého, není. Tak, máme portálový klíč, můžeme k bossovi, který je teda hnusný, ale myslím si, že s naší stavkou ho dáme úplně bez problémů teda. Tak, tajná tady není, tady rovně být nemůže ani, takže uvidíme, co nás tady čeká. Tady jsou nějaký... Mrkve, výborně. Mrkvičky máme všichni moc rádi, vidíte. Kdo by neměl rád mrkvičky? Ježiš. Mrkve jsou nejhorší asi. Takže jo. Dobrý. Upgrade. Tohle není špatný, ale mně se líbí tohle furt. Tohle fakt, jako už jsme sice u konce hry, ale furt si myslím, že čím víc věcí, respektive nábojů a boxka. Čím víc nábojů pro stavku, což je naše nejsilnější zbraň. Takže je to furt, ale ne. Jo, slimy, ale ty mi potřebujeme, takže to je úplně v pořádku. A ono to zraňuje i mě, to je špatně. Aha, on je tady ještě, pan Julák. To je fakt hnusný. Zase štěká, neštěkej. Jdu pryč, chápu. Chtěl jsem ty expy. On se tam možná ještě nějaký nechal.
Tak, dobrý. Ještě máme nějaký shot, můžeme tam hodit. To je dobrý, to je fakt strašně silná zbraň. Tak. Whee! Prásk, tyjo, ten to skytal pěkně. Hotovo. Super. Fakt hodně, hodně, bezva, bezva. Tak, co tady máme dál? Máme tady tajnou? Ne, ne. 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 Takže tady nemáme tajnou. Takže bude úplně někde jinde. Tak. To asi nebudem potřebovat. Ty perkypiny jsou výborný, takže. Pro to mě. Oh, jaká? Modrá. Pff, klidně. Health obtained in drops IR increased. To je dobrý. To je dobrý. Větší heal, víc poušnů. Tak co, oh, prosím nemění zbraně. A secret place is revealed. To je dobrý, víme kde máme tajnou. A je... Dobře, to bych hledal dlouho. Tak, jdeme sem. Jo, your mana reserves are refilled. Proč by ne? Proč by ne? Ten život si nějak domlátím. Double experience, half damage dealt. Už je, tady je hrozný. Ou! Teďka vlastně ty XP potřebuju. Takže já tady možná chcípnu kvůli tomu. Tak tady běhám pro ty XP, ale zas na druhou stranu. Porcupine. Výborně, akorát jsem to hodil moc daleko. Čuhu. Ne, pust mě. Slimíku. To je, tohle je fakt hodně, hodně silná zbraň. Na to čištění. Fakt hodně, hodně dobrá. Tohle chci. Prásk, hotovo. Tak, co nám chybí? Život trochu. No, tak to ještě není tak hrozný. Ježiš. O, tak tady máme novinku. No, jsme ještě neviděli, teda aspoň já ne. Tak, co máme tady? Já bych se možná jenom sunul k tomuhle místu, i když ono je to celkem jedno. O, jsou ty skákací. Asi nejsem nikdy jistý, který jsou který. Aho, pači. Já se bojím podívat dolů. Aha, oni tam jsou Adély. No, jsem si nevšim, přiznávám barvu. Fakt jsem si nevšim. Tebe už jo, bohužel. Takže si trpěl a zemřel. Nevím, jestli to damageuje, jo. Dobrý. Level! Level 16. Fills your mana attract items for... To je asi lepší. No i když tohle mě jakoby doplní stavku, jo. Takže ono je to jedno, já zovem telekinetic. Tak. My už víme v podstatě, kde co je a potřebujeme jenom už najít bose a někde ještě zkrastit tu tajnou, protože tam bych se rád podíval, zajímá mě, co tam může být. Tak počkáme, tady to smrdí hodně. Oh, čekám, jsem poslušnej. Tak máme stavku v ruce, tady ji budeme asi potřebovat, možná ne. Uvidíme, co budou ty druhý potvory, jestli tady vůbec nějaký druhý potvory budou. Tak zatím tady jsou jenom tyhle ty, ou. Oh, ty, co házejí v ohni. A, ah, zezadu, jo. Ty potvoro.
Tady je to fakt ošklivý. Ultra violence, už jsem udělal další kousek. Jako tímhletím zblízka, když se trefí všechny ty projektily, tak to taky je docela asi řacha. Jo, teď jsem ho nezabil, protože jsem se netrefil. To bylo dobrý, to v pohodě. Jdem dobře? Jo, jdem, tady bude dvojková. Tiny and big enemies, doufám, že to nebudou taky ultra hajzlíci, ale oni jsou fakt malí. A lebky jo, malí, to je snad. A k tebe musím ale zabít, ať chci nebo ne. A oni když jsou malí, tak jsou rychlí jako svině. Fakt, že dost, jako. Oni se tady o to zabili? No tak. Dobrý. Počkat, tady byl zelený, byl, ano, byl, nestihl jsem ho vzít, i když možná, počkat, tady máme tu tajnu. Děkuju, hop. Co máme za kartu? Druid? Proč ne? To je super. Avatar Tennis. Počkat, na Xbox, aha, tak to je něco jiného, já jsem si říkal. Tak, šup, umří, tak krása, tady už máme v podstatě všechno, já si myslím, že už se můžeme mít rovnou, nevím kde je boss, jestli tady, nebo tady, takže to vyzkoušíme a on se uvidí, půjdem třeba rovně. A máme tady bossa, já myslím, že na něj v podstatě můžeme v pohodě jít, nemusíme to asi zdržovat, jo, můžeme se jí podívat třeba, jako jestli, aha, tak moment, tak prdlajs, jdem umřít, to se mi nelíbí, tady umřu, tady to strašně bude bolet. To čumím. Kartička s jílama, Warlock, Managemi. Dobrý. Ty jo, tak nečekal jsem, že to dám na poprvý, přiznávám se a já se nejdu se podívat, nemá to opravdu smysl. Připravíme se naši megastavku a jdeme ho prostě rozmlátit hajzla. No a zemřeš. Onionimpadus, to je mě fuk, si říkej co chceš, ale... Hotovo. Jo, ta stavka je hrozně silná, já si myslím, že možná až přebůstla, jakoby, i při normálních ranech, takže, jako, nevím, asi to bylo schválně, je to dobrá zbraň zkrátka. Teď se nám budou otevírat další věci, jsem zvědavý, co to bude. Tak vyhrál se tam jasně, skoro. Šaman, výbor, já chci dělat světlušky a vysamonit nějaký květáky třeba místo mrkví nebo něco. Recover 25 health and mana, to je dobrý. Get double XP a double damage, to je zajímavý, dvojnásobný XP, ale budeme dostávat dvojnásobný damage. Ztratím 20% života, ale vezmu si dva perky. Serpent stav, nová stavka, poison damage, close range. Proč ne poison amulet? Poison, který vytvoří vlastně poisonový oblak. Dobrý, to jo, takže jsme to zvládli a máme hotovýho regála s tím, že jsme se odevřeli šamana, který se někam skoval. To je, ne, to není, to je blbou nějaký.
Aha, on se nám hodil sem, takže příště to vypadá, že si dáme šamana, aby jsme na něj nezapomněli. Takže já vám moc krát děkuju, že jste zhlídli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila a uvidíme se u další a bude to šaman. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.